Rekonstrukce trati Železná Ruda Klatovy byla stavbou železniční infrastruktury, trvalou liniovou stavbou a měla charakter rekonstrukce stávající trati. Výstavba nových nástupišť a přístupových cest byla realizována ve všech stanicích a v zastávce Hojsova Stráž Brčálník. Trať o celkové délce 49,181 km je dálkově řízena z nově zřízeného pracoviště dispečera v železniční zastávce Železná Ruda Alžbětín. Stavba byla oceněna odbornou porotou soutěže Stavba roku Plzeňského kraje za provedení dopravní stavby, které bylo realizováno v náročných horských podmínkách s minimem přístupových cest a s nutností respektovat pravidla ochrany přírody v chráněné krajinné oblasti Šumava. Rekonstrukce tratě, která tvoří část důležité spojnice z Plzně na Šumavu, prospěje dopravě místních obyvatel k dojíždění do práce i turistům. Přínosem je rovněž zvýšení traťové rychlosti a zajištění většího pohodlí a bezpečnosti cestujících.